Existuje tajná věta o 5 slovech, takže. Tak mocná, že může převrátit celý váš svět. Převrátit na ruby tím nejzázračnějším způsobem. Představte si, že máte schopnost odemknout brány hojnosti, lásky, úspěchu a naplnění jednoduše tím, že zašeptáte těchto 5 slov. Pečlivě vybraných slov. Žádné složité rituály ani drahé nástroje. Stačí 5 malých slov, která mohou potenciálně změnit každý aspekt života. Vaší existence. Ale je tu háček. To technika manifestace je tak mysl. Tak účinná, že o ní málo kdo ví. Že existuje, je to prastaré tajemství, které se předává. Předávané z generace na generaci, vzácné kosmické tajemství. Kód, který se zachoval jen pro ty, kteří jsou připraveni. By se jejich životy změnily více, než je možné. Zní to neuvěřitelně, přesně jako jeden z těch. Příliš dobrých na to, aby to byla pravda. Skeptický, abyste si ho koupili. Ale ujišťuji vás, že tohle je skutečná věc, která mění pravidla hry. Manifestace hack, který změnil tvar. Realitu tisíců lidí před vámi. Že pokud jste konečně připraveni se osvobodit z okovů vaší současné a začít přitahovat své nejdivočejší sny do života, věnujte velkou pozornost. Pozorně věnujte. Protože jakmile vám odhalím těchto 5 kouzelných slov, se už nikdy nebudete dívat na svět tak, jak se na něj. Stejně jako dřív. Od narození se učíme, že svět funguje na základě určitého souboru pravidel a omezení. Tvrdě studovat, mít dobré známky, získat stálé místo. Práci, usadit se, to je plán, který většina z nás má v mysli zakořeněný způsob, jak žít úspěšný život. Ale co když vám řeknu, že realita taková není? Tak rigidní, jak jsme byli zvyklí. Věřit? Mimo tuto fyzickou dimenzi existuje obrovský jiný svět, který se řídí energetickými vibracemi a magií záměrného tvoření. Vidíte, že jsme tolik více než naše fyzická těla. V jádru jsme energetické bytosti. Transcendentní duše obývají dočasnou zemi. A bláznivé je, že každý z nás vyzařujeme své vlastní jedinečné vibrace. Frekvenci do vesmíru. Je to skoro, jako bychom byli ladicími vidličkami. Vysíláme specifický tón, který přitahuje odpovídající zážitky a okolnosti. K nám chci více peněz. Musíte pracovat na vibraci hojnosti. Hledáte-li spřízněnou duši, najdete ji tím, že stělesňováním frekvence božského partnerství. To je základní zákon přitažlivosti, který funguje jako energetické frekvence, které se harmonizují a vzájemně se skládají v nekonečném rozsahu. Opakující se smyčce. Uchvatné bohatství přitahuje další uchvatné bohatství. Toxický nedostatek myšlení. Přitahování dalšího nedostatku. Je to neustálý vesmírný tanec energie. Výměna, která se odehrává v každé oblasti vašeho života. Ať už si to uvědomujete, nebo ne. A právě zde je těchto 5 kouzelných slov. Vstupují do hry jako mocná vibrační nástroj pro vibrační vyladění. Jaká jsou tedy tato slova, která mění život? Nesou tak hluboký vibrační potenciál. Připravte se, protože jsou to jednoduše děkuji. Že jste mě vyslechli. Hlavně jednoduchá, že ano, jen 5 základních slov, která pravděpodobně vyslovíte několikrát denně, aniž byste se nad tím zamysleli. Ale když je využijete s vědomým záměrem, se tato slova stanou jedněmi z nejmocnějších vibračních a nádorových nástrojů v celém světě. Vesmíru. Vidíte, že vděčnost je frekvence hojnosti. Upřímným poděkováním a oceněním. Jako byste již obdrželi to, co si přejete, pozvedáte svou energii. Vibrace na nejvyšší možnou úroveň. Je to jako oznámit vesmíru, že jsem připraven, naladil jsem se na frekvenci svých snů a jsem pro ně energeticky vhodný. Jejich přijetí právě teď. Dokážete si představit, jakou sílu má taková. Je to jako zadat objednávku v obchodě.
nejvelkolepější a nejbohatší restauraci v existenci a vyjádřit srdečné vděčnost ještě předtím, než jídlo dorazí. Mně vycházíte z energie, že vaše přání je hotovou věcí. Se již projevilo ve vašem životě. Tento modus čisté důvěry ve vděčnost je vesmírná síla, se kterou je třeba počítat. Odstraňujete všechny překážky, pochybnosti a připoutanosti a jednoduše dovolíte, aby se objekt vaší touhy, aby k vám nerušeně proudil. Pamatujte, že vesmír se jednoduše odráží zpět k vám energetickou rezonanci. Vysílejte vděčné hojné vibrace a na oplátku obdržíte vděčnost a hojnost. Takže kdykoliv vyslovíte těchto 5 jednoduchých slov. Slova děkuji, že mě slyšíte, nechte je rezonovala z nejhlubšího nitra vašeho srdce. Duše s hlubokým významem. Promlouváte vděčnost do existence. Z nejvyšší úrovně záměru a vibrací, a to je síla, která může doslova přetvořit každý aspekt vaší zkušenosti s fyzickou realitou. Nicméně tato technika manifestace vyžaduje mnohem víc než pouhé odříkávání slov, a to i s vědomým záměrem. Vidíte, že vesmír nereaguje jen tak na vaše slovní žádosti, ale reaguje na vaše přání. Vibraci, kterou vyzařujete v plném rozsahu. Přemýšlejte o tom, že můžete říkat všechna pozitiva. Afirmace o tom, že jste bohatí. Ale pokud vnitřně prožíváte pocity nedostatku, hněv z toho, že nemáte, nebo strach z toho, že nikdy nedostanete to, co chtít, na těchto jsou energie, které vysíláte. Skutečný spolutvořivý projev znamená zcela dělit se a stát se energetickou shodou tíženému zážitku, který chcete vyvolat do své reality. Znamená to cítit ji tak živě a že je v něm nulový nesoulad mezi vašimi slovy a vibracemi. Když vyslovíte slova děkuji za mě vyslechnout, Vymustachon 648. 14. emoce, jaké to bude, když se váš sen uskuteční. Vizualizujte si, jak prožíváte projevení v živých detailech, co bude. Pohledy, zvuky a pocity. Dovolte si autenticky pocítit radost, vzrušení, úlevu nebo jiné emoce, které zažijete, když se stanete vibračně shodní s vaší slova a energetické vzorce sladit s vašimi vizí. Doslova vyladíte své osobní frekvenci na frekvenci bodu vašeho přání. Přitažlivosti tak si vytvoříte jasnou a vesmíru žádost bez překážek. Je to jako objednávka v restauraci. Ale jdete o krok dál, než jen říct, co chcete. Věnujete několik okamžiků tomu, abyste si živě představili vůně a nádherná prezentace vašeho jídla, které dorazí. Téměř cítíte, jak se chutě rozplývají na jazyku. To jste vy, kdo stělesňuje vibrace a se stáváte souladem pro přijetí vaší touhy. Když se dostanete do tohoto stavu, odstraníte vše bariéry, pochybnosti a blokády kolem. A umožníte, aby to, co chcete, proudilo do vašeho. Vesmír jednoduše odráží zpět vaše harmonizovanou frekvenci, která vyzařuje hojnost. Vibrace, které již byly přijaty, a přitahujete tuto hojnost jako svou fyzickou realitě. Až do tohoto okamžiku vyvolání těchto 5 mocných slov a plně stělesňujete jejich vibrací se může zdát jako ohromující úkol. Stát se úplnou energetickou shodou s vaším přání vyžaduje oddanou praxi a odhodlání. Proto doporučuji, abyste se věnovali tomuto manifestační techniku jako posvátný rituál. Něco, čemu se věnujete s maximální intenzitou, úctou a záměrem. Téměř jako by to byl posvátný dialog mezi vámi a samotným vesmírem. Není třeba vysílat svá přání nebo sdílet kouzelná slova s někým jiným. Ve skutečnosti vás vyzývám, abyste si to nechali pro sebe. Praxi blízkou a osobní jako milovaný člověk. Tajná mantra. Protože čím je soukromnější a důvěrnější, tím koncentrovanější energie a významu, které do ní můžete vložit. Vytvořte si ve svém životě svatyně klidu. V každodenním životě, kde se můžete naladit na vibrací svých snů, může to být třeba během při ranní sprše, během cesty do práce,
Nebo těch několik vzácných okamžiků poté, co jste se vrátili z práce. Kdykoliv a kdekoliv ulehnete do postele. S vámi rezonuje nejhlouběji. Tak. Téměř jako vaše sdílení a zranitelnost. Zpověď. Zašeptejte těchto 5 slov. Poděkovat za to, že jste mě vyslechli. Ale neodříkávej je jen tak bezmyšlenkovitě. S každým vyslovením. Posilujte tento záměr vizualizací. Sebe sama, jak přijímáte to, o co jste požádali. Vykoupejte se v emocionálním mravenčení utrpení. Tak fraterfu a to. Přichází s tím, že vaše přání je již splněno. Tento rituál můžete umocnit tím, že do něj zapíšete slova na místa, která budete často vídat. Na zrcadle v koupelně, na počítači. Na obálce svého deníku. Pokaždé, když zahlédnete jemnou připomínku. Použijte ji jako posvátnou výzvu k tomu, abyste se znovu srovnali se svým. Energie z vaší vizí. Přistupujte k tomu jako k cennému obřadu. Mezi vámi a inteligencí. Vesmíru. Časem těchto 5 jednoduchých slov stanou posvěcenými schránkami obsahujícími celou vibraci vašich nejodvážnějších manifestačních cílů, když jim dáte svou soustředěnou sílu a ctíte, že jste. Dobrovolně stáváte energetickou shodou pro svá přání. Tak tady to máte, přátelé, posvátné. Manifestační rituál 5 magických slov. Děkuji, že jste mě vyslechli klamně jednoduše. A přesto neuvěřitelně mocný, když se používá s soustředěným záměrem a energetickou investicí. Chápu, že pokud se ještě cítíte skepsy nebo pochybnosti, to technika je v rozporu s většinou konvenční moudrosti, kterou jsme se učili o, jak dosáhnout našich cílů a manifestovat naše. Ale já jsem živoucím důkazem toho, že sladění své vibrace a pocitový stav se svými může doslova přetvořit vaše vibrace a přání. Realitu. Že vás vyzývám, abyste věděli, že vás prosím, abyste dali. To skutečně zkusit, nemáte nic, co byste mohli udělat. Ztratit, když s tím budete experimentovat, ale potenciálně zcela přetvořenou existenci. Získat. Ujasněte si, co nejvíce chcete manifestovat. Ať už je to finanční hojnost, vaše duše, dokonalou kariéru nebo něco jiného, co zapálí vaše srdce. Pak jednoduše začněte integrovat posvátné vděčnosti do svého každodenního života. Pomocí těchto 5 jednoduchých slov a udržujte je. Kouzelná slova jako posvátnou mantru a sledujte, jak se váš svět začne měnit. Úžasně hojným způsobem. Brzy se uvidíme s dalšími informacemi. S dalším zkoumáním předního okraje vědomého tvoření, ale nyní se společně. Vytvářejme společně něco zázračného tím, že si řekneme: děkuji, že jste mě vyslechli.